Já vás zase vítám u CSK, bro. Takže dneska zase dám... Ne! Jo, to je deathmatch. Dobrý. Jsem sám jen počkejte, možná... Já možná ještě něco udělám. To vidíte dobře. Prostě chtěl jsem trošku to a teď máme repráky, nebo co to, prostě repráky. A já nevím, jestli uslyšíte ten šum, nebo ne. Jak mi bude líto, jako jak to uslyšíte, protože jestli mě nebo tu hru záleží, to prdele. Ne! Co? No ty vole. No to bylo za všechny prachy, ty vole. Tak to uvidíte jako se mnou, jak to bude jako... Uslyšíte to, takže... Perfekto, najdíte. Ne! No se hetku, vole. To nešlo. Čau? Kámo, co to bylo? Aha, už to skončilo. To bylo velmi rychle. Tuhle mapu klidně. Pardon. Gucci Flings. Já nevím, já jsem se nějak cítil, kámo, takže... A dneska uvidím, možná dneska pojedu na vodu, nebo na bazén s kamarádem, uvidím, jestli jako bude chtít, nebo to, si budu chtít dát. Že, jako, že, perfekto. Mirror, ne! Já nestaču reagovat. Jsem jak ten plankton, že... No, to už byl dead, ty vole. Já jsem rád, kámo, že vůbec hraju ještě ty vole CSko, protože CSko je fakt to na mé nervy, ty vole. Ne, ty vole, ne! Ty jsi škoda! Já jsem kokot. Kamu, viděli jste to? Kamu, když tam... Jo! Ne! Já jsem si přepil. Já jsem si dal sušenku. Dobrá sušenka jsem si dal, ty vole. Jsem si ji vychutnal přímo, ty vole. Já budu prostě sniper, ty vole. Hovno, tak tady přijde týpeček. No, ne! Ale týpek. Ty vole! Tam trošku jsem byl opuštěný. Jo! Jsem Sigma, ty vole, jo! Se dám hýlete. Jo, super 90 nouskou. Kačko je OP. A já nemám na design jako...
Já nemám designovaný prostě na můj jakože... Ty seš kámo, tak ty seš ty píčo. Ty vole. To bylo velmi trapné. To jako... To bylo trapné jako... hodně. Bych ho dal no-scope, ty píčo. Já jsem něco slyšel, ale nešel jsem to úplně jakože... Ne, já jsem ho nedal rychlanou scope, ty vole! Děčkem. No. Juha. Ty jsi... Ne! Kámo, co jsem to dělal, ty vole? No, tak ty vole, to je za všechny prachy. To je úplně za všechny prachy. Alam, bam, bum, bam, pim, pilín, ty vole. Já to viděl. Já jsem mu měl dát no-scope, ty vole. Kámo, ten týpek musel... Ne! No, ty vole, parkourista tady, já jsem to nedal. Hovno, bych dal tohle zbraní. Ty jsi... Já jsem si ho všiml až později, ty vole. Šamala, ne. Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. Což čing dong, ping pong, ty vole? Ale ten docela kopeta. Co to kurva je? Co to se mnou je, ty vole? No. Ty vole. Ne! Už jsem nedal, vole. No neval, ale kámo, co jsem to zadal, ty vole. Boutique flex, snacks. Měl jsem se hýbat, mě dal on slupem, ty vole. Šamana, jsem ho dával do nohy.
zahrál, ty vole. Zabil mě lidí. Tak tady budu vole jenom, jakože budu furt jenom umírat? Kámo, co to bylo, co se tu udělal, ty vole? Jsem úplně právě byl celý rán. No. Ovno! Kámo, ale co to tam? Kámo, já někdy provádím tak dobrý brutální killer, ty vole. Hej, tam je dobrý pečák, kouk. Co se jebal? To ne. Jo! Ty vole! Ne. Zajebal? Já jsem... Ale to je zase ten Turek. A to je vždycky nejvíc. Ne! Vytáhni! Já jsem dělal takový manévry. Hajzo, vole. Já to věděl, že tam bude, ty vole. Akorát jsem to nezajebal, no. On se trefil jen vedle, jak mě mohu dát headshotky. Můžeme se tady. Halo? Což? Ne! To mě zabilo, ty vole. Ze zádu, jo. Ze zádu! To je ten Turek! To je ten Turek! Nebo nějaký táta, ty vole, z Ostravy, nebo tady ten satanista mě furt zabil, ty vole. Bych se rád napil, ty vole. Nejsem brutálně spocený, já jsem kámo v noci vůbec nemohl spát. Já jsem až do 1 ráno scrolloval. Ano, scrolloval jsem, ty vole, do 1, vole. Cože? Scrolloval jsem, ty vole. Úplně, vole, Bliss McQueen, ty vole. Ale jako, můj krk na tom úplně jako... Jak by tam měl nějaký, vole, sopánk, ty vole, jak nějaký koule na tom krku, ty vole. Takový pocit, úplně jak by mi v krku, vole, rostl nějaký žabry, ty vole. Vole, taky jako dlouho jsem se nepil, ale teď jsem hodně pil, ty vole, takže nevím, co si jako... Ne teď žraju, ale prostě předtím. Nějaký zmrt? Halo? No podliky, děkuju za kill, ty hajzle. Okej, tohle je říkám. Ne. To nemohl čekat, ty vole. Burek. Okay. Co na tím? Už dám pozor úplně všude, ty vole. Už nechci jako dopadnout jak můj brácha. Můj brácha, kamo, já jsem se s ním zahrál, vole, CSko. Ten dával jak svině, furt mě zabil, já jsem třeba za celý, kámo, ty 3 hry, kámo, tak jsem zabil jenom 1, ty vole. A nic se hrál 5, takže, let. Ani se nedívej, ty vole.
Protože jako hraju tu Guys, knives only, knives only, knives only. Kámo, je mi líto, že to musí poslouchat, ty vole. Mimek. Mimek? Knives only. Mimek, on se fakt jmenuje Mimek. Knives only. Ty vole. No, tak to jo, ty vole, už. Guys, no tylko noże. What the fuck, kámo? Ej, jo, mám se taky zapnout mikrofon, vole. Tylko noże, knives only. Kámo, já nevím, jestli tam to úplně není Čech, ty vole. Knives only. Já si znám zapnu mikrofon a Knives držu. only. Are you guys done? Shut up! Understand the simple words? You can't understand these simple words? I'm YouTube channel. Knives only. Vai sonda. Knives Sekunda. Sekunda. You're done. You don't have, you won't have. Kámo, si se lidi. Ne! Počkejte, já si možná vypnu ten mikráka, jako... Mám to na hlas. Já to musím vypnout, protože kámo nejde hrát kámo hra, když tam mluví kámo nějaký týpeček, že nice only, nice only. Ne. Abo já to nebudu, vole, aspoň mám, no nevím. Čuráku. Bro, tak já jsem to hodně zajebal. To má to. Já to trošku zapnu, ať něco slyšíte taky, kámo. A to fakt slyšíte aspoň to CSko. A možná ještě držet houbu. Bych rád. Úplně furt tam týpek, že nice only, nice only. Ty bych to přežil, nebo? Ty bych to nepřežil. Tak já... No, 5 kills with knife. Kámo, Guys, knives only, to is fun. a proto jsem kámo chtěl u toho prvního videa CSK, proto jsem měl sluchátka, protože asi vidíte, co to kurva je, kámo. Nice only, nice only, nice only. Co to vole je, kámo, prostě nice only, nice only. Nice only, nice only. Ne! Kámo, nice only, nice only. Do prdele, nice only, nice only. Nice only, nice only. Kurva, do prdele, co nejde, vole. Je furt týpek, že nice only, nice only. A už to nehraju, ty body. Počkej, já si teď zapnu trošku zvuku, protože to nejde. Ne, no scope. Já jsem ho nedal? Já jsem ho nedal, to nebyl můj kill, vole. Se posral. Já jsem mu to trfil mezi rozkrokem. Výborně. Co chceš ještě, Kájo, posrat, kámo? Chceš posrat své ego? Si dám prdel. Ale jakože já nejsem nasraný, já jsem jenom jako trošku naštvaný. Říká týpek, který to hraje 5 hodin, vole, denně. No, já to hraju aspoň 2 hodiny denně. Ty vole, jsem mohl dát za body. Já jsem kreten, ty vole. Když dáte to Gčko, tak je to za body. Když se to tam ukáže, taková ta zbraň. Hraju nožík! Mrde. No, já jsem zajebal jenom 2 killy, ty vole. Tu už nevím, jestli zajebal jako s pistolkou, ale... Mohl bych. Eskapáda jsem udělal, ty vole. Kámo, já jsem to zajeb, ty vole. Ne! Děkuji. Kámo, a dobrý manévry jsem tam udělal, jako. Jsem jako nemohl vyměnit jako pistolku, si mi chci říct. Posral, ty vole. So weak.
ten týpek může už držet hubu. OK. Já jsem si dal, myslím, že body navíc, no? OK. To nešlo. To už moc nešlo. Už nešlo zachránit. No tak to se... No fakt stačí jenom z tohletou zbraní jenom na... Jsi smrt, ty vole. Já jsem se ho brutálně lekl, ty vole, třeba. Fuha! Ale já už to asi ukončím, jako už je to dlouho. Počkej. Tak. Pokud se na to koukáte noc nebo ráno, přeju dobrou noc a dobré ráno. A až přijde týpeček, že tu končím. Takže čus.